A já vás vítám u dalšího videa z Rivals. Budu rád, keď mi dáte like a subscribe, odběr a budu fakt moc rád. OK, někdo si mě přidává do duelu. OK. Tak pomene, co dáme mu, ne, výprask. Alebo ne. Však uvidíme. 85. OK. Je to cheater. Ne, není, sranduju, jo. Ty, kam on nějak vysoko skáče. Vysoko skáčeš, Jaro. Jaro se volá, ne? Jak tak? Musíš vědět, jak se volá. Protivníček. No ty vole, ale ten letá hodně vysoko. Chlapče, uklidni se. Dostaneš. Bombu! No, pade, tady máš. Spinkaj, chlapček můj. Spinkaj. Pade, bum. Pade, ne? Pade tam nebude? Pojď a teda, bum. Pade. Tak ne. Pade, no nic. 85. Tichučko tam. Ale srandujem. Já se fest bojím. Doufám, pade, nazdar. Bum. Počkej, on buďte sem, bum. No nic, odletěl raček. OK, headshot. Tam není. Jaromílo, daj pokoj. Jaromílo, bum. Tak ne, Jaromíla to není, ale já nevidím. Pomoc. Aha, mně už dojdu náboje. No nic, já musím být fakt, že dobré. No nic, mně dojdu náboje. No nic. Mně dojdu náboje. Ne. A mám posledný. A je to GG. No nic, kámo. Já jsem už nerobil nic, lebo, kámo, já jsem neměl náboje. Tak nic, ale jde mi to plynule, to se mi OK, ta prvá výhra, to bylo asi, aby jsem neplakal hned od začátku, že ano. Tyhle, Jaro, pade, nazdar. Pade, není? Pade. Tak teraz. Ne? Bum. What the? 3-1. Ty vole, 85, ale on je najťák. To je najťák, boha. Ty vole. Tak ten mě neviděl, tak. What the? Mně to nejde, ty vole, no nic. To je hrůza. Já půjdu přes střed. Jasné, zrážování ve středě. Všade je. Haja. Ani lingangoliguli. A on má nějaké heky, kámo. Furt skáče, jako opica. Kludni se, opico. Opico, daj pokoja. Bum. 50, nic. Opico, kalma, bro, opica. Bro je opica. Bro skáče jak... No nic. Jasné. Před chvilkou video, ty vole, dal jsem mu také rakety. No jasné, teraz ty vole. Nevadí, co už. Já už tebu GG, no já vím, kámo, ale najdu s tebu brosky. 36, kámo, fakt. Brosky si myslí, že... OK, necháme ho v tém. No, arena, už tam byl. RPGčko, flare gunner, knife, poměl. Jako 5-1 prohrát. Nechtěl jsem, tak co už. Nazdar, 100. Počkej, kde je trafik? Boom, no nic. Kamo.
Ne, 12 HP mi obral. Aha, no nic. Cápek to hned dal preč. Chlapci moji, takto sa hraje. Aby dostaneš rešpekt a už sem vyhral. Jarko, mám výhru, vidíš to? No 25-ka, poď. Len sem poď, kámo, 25-ka. Poď sem. Dostaneš. Low taper fade, kámo, dostaneš ho tam. Arena. No, ne, kámo to nehrajú. Ale predtým, keď som išiel RPGčkem, ja neviem, jak tento cápek bude hrať, ale toto bude GG. Ja toto neviem hrať, túto mapu. Kde je Boro? Kde je Brosky? No nic. Bro, kde si? Brosky, ho nevidím. Kde je? Ty vole, on je tu? No nic. Ja som chvíľku nevedel, kde je. What? Ha. Kde je zas, bro? Tu je. Bum. Áno. Kámo, trošku sa mi to laglo, ale vyhral som. Aha, no nic. Kámo, trošku som mimo v tejto, lebo ja som toto, to ja nehrajú. Aha, další rešpekt. No nic. Kámo, to tamten Jaro, tamten cápek, to měl len štěstí, že vyhrál se mnou. To měl len štěstí. No pojďte sem někdo, co se mě bojíte? Chlapci, co je 46, to není zas také zlé. Bro, ani nejde. Nejdeš? 31, dobře, pojď. OK, arena, pojď, arény, pome, arény. Mně to nevadí. Podám mu EPGčko, dám si flare gunu, knife, nastav. No nic. Doufám, že nebude nějaký ostrý, ty vole. No keď ano. Aha, koukaj. Co to je? Bum. Aha. Bum. No nic. A já jsem dead. No nic, kámo, já jsem dead. No nic. Bro, vyhrál jsem. No nevadí. Kámo, doufám, že cápek. Kámo. O čem je táto hra? O tom, že zabiju a hned aj vyhraju? Kámo, what the heck? Co to je dneska, ty kakos? Co vám je? Co se bojíte? Ty vole, raz vyhraju a hned čo ty leave, kam? Pohoda? Hrajem dále, ne? Ty kakos. No už mám 46, ale jo, ľahké to je hrát proti... No. Cápek nebyl takzvaně připravený. No, osmičkových za mnou moc nechce jít, no. Mohel by, ale nedivím se mu. A já bych se zalekal takého. No 17, pojď. Ale já půjdu rád za tebou, já budu... Dobré. Hm, 188. Ne, kámo, to ne. Počkaj, mám 23. Tak, OK, někdo chce. OK, pojď. Pojď malinký. To se posral, ne? On fakt jde se mnou. A možno mě porazí, co víš? Možno bude mě nějaké... oni mají ty... Jak se to volá? Aimbot. No ale prosím, to sám... ne. Prčíc. Samo jim to strýla, sa mi zdá, no. Taký aimbot fakeový. To je aj ve Fortnite, keď máš mobil na Fortnite. What? What the hell? Bro.
No, tomu věř, že to je invalid win, ty vole, invalidné troška, ale... Je to win? Je. 37, pojď sem, brosky, pojď sem, no nic. Chcú ty výhry, teda, co? Kámo, poď sem, kámo, neboj sa, ja ti neublížim. Vôbec. Neublížim, že no? Ne, kámo, vôbec neublížim, vôbec. Aha, kámo, on to hned líbí. Ja to nebaví. Však dneska všetci iba líbujú toto, co je. Kámo, další invalid, hej. Ja som taký invalida. No nic. Aspoň si ešte, no nevadí, tak tady mám. Just. Tu mám. Čo mám ešte tu? Just. OK, kaktusa. Nádhera. Co to? Nádhera. Jasné, že vždycky hot dog. No, ja tam aj tak vždycky budu mít toto rivals. Ešte na toto dragery. Tady mám rivals. Nebudu ani... Nejaký kaktus, to nechcu. Kaktusa toho nechcu. No, mohol by niekto si zahrát se mnou, že áno. RPG player, no nic. Irisly phone, RPG player, no nic. 143 počítač, keby si mobil, tak jo. Ináč, co mám ja? Koľko mám? 46 minus 42. 5, OK. Okay. Favorite weapons. Shotguna. Flare gun, áno. Knife, áno. A shotguna? OK, to som dal toľko kilov ze shotgunu. Shotguna je dobrá. Bojí sa. Aj keď má 53. No, ideš cápku? 7, 90. Dobre, ja tady ukončuju toto video. Děkuju, že ste kúkali a budu rád za odber a like. A keď to ešte nekomu sdílnete alebo něco, aby sa tam měl views. Budu fest moc rád za všetko. A moc vám děkuju, dúfam, že ste to až sem dokokali a ďakujem za všetko. Čaute.